Hra Šetřílkovi je vlastně jednoduchá aplikace, která učí základy energeticky úsporného chování při provozu domácnosti. Každý hráč řídí smyšlenou čtyřčlennou rodinu s přejemnými příjmy a podstatou hry je správným rozhodnutím snižovat rodinné náklady, například tedy nákupem úsporných spotřebičů, výměnou kotlů anebo zateplení. Aplikace navíc všechno spočítá a vyčíslí, takže efekt máte hned před sebou. Zábavnou formou se tak učíme šetřit vlastní kapsu i životní prostředí.